Krásný den. Já vás dnes srdečně vítám u našeho dalšího videa v Kongresu ženského podnikání. Věřím, že dnes si najdete svoji inspiraci, protože je to téma, o kterém se moc nemluví a přitom je tak moc důležité. Moje jméno je Lucie Harnošová, jsem autorkou projektu Alchymie ženy a dnes jsem tady s Alicí Kyř a budeme se bavit o Aličiným projektu Ženy ženám. Ali, vítej, já jsem moc ráda, že jsi přijala pozvání. Ahoj Luci, já vás taky moc zdravím a jsem taky ráda, že tady dneska můžu být. Vlastně po dvou letech. No. Po dvou letech natáčím nějaké video, no. Takže je to pro mě taková výjimečná chvilka teď. Aha, toho si moc vážím. Možná většina žen bude znát tvůj projekt, ale pro ty, kdo ho neznají, můžeš stručně říct ženy ženám, co to bylo za projekt. Tak já jsem Ženy ženám založila v roce 2012, takže už je to pár let. A byl to projekt, který vznikl mou velikou inspirací z ženského osobního rozvoje, kde já sama jsem vlastně před 10 lety začala objevovat ta ženská témata, která i ty Luci vlastně hojně sdílíš mezi ženami a vytváříš vlastně online programy. A v podstatě Ženy ženám bylo něco takového, co ty teď tvoříš, jako alchymie, kde já jsem dávala dohromady různé ženy, různé lektorky, které přinášely nejrůznější témata v tom ženském osobním rozvoji a vytvářela jsem s nimi vlastně online programy, pořádali jsme semináře i velké akce a takhle to prostě probíhalo skoro 7 let. A bylo to opravdu úžasný. A vlastně v té době to bylo, vlastně ženy, že nám byly takový průkopník toho online ženského vzdělávání, protože v té době vlastně online kurzy nebyly vůbec a i těch, které byly i offline, které byly naživo, tak těch bylo velmi málo, nebo mě to aspoň tak, na mě to aspoň tak působilo. A já jsem si přála tím, jak jsem tím byla tak fascinovaná a nadšená, tak jsem si přála, aby prostě každá žena k tomu měla přístup a měla možnost se vlastně sebe poznávat a otvírat se a vlastně zjišťovat, co všechno v sobě má a potom to i sdílet s tím světem. Takže to byla i moje taková prvopočáteční motivace. A ta další byla to, že mi vlastně ten ženský kolektiv hodně chyběl. Takže ženy, že nám svým způsobem vznikly i proto, protože jsem toužila mít kolem sebe síť žen, mít kolem sebe ten ženský kruh a vytvářet vlastně další kruhy, umožňovat ženám, aby se vlastně spolu potom dál i mezi sebou propojovali a spojovali, podporovali. Takže tak to byly tak ženy ženám ve zkratce. Děkuju. Já jsem byla zapojená nejdřív jako nadšená účastnice, později jako lektorka a byl to projekt, který byl nádherný a proto nás všechny překvapilo, když jsi přišla s tím, že vlastně chceš, aby skončil a o tom bude to naše dnešní povídání. Kdy ti to začalo tak nějak přicházet, že vlastně nevíš, jestli máš pokračovat, nemáš pokračovat, jak se ti to projevovalo a co jsi u toho cítila tady v tom mezidobí, ještě než jsi rozhodla, že fakt to skončíš? No, ono se to projevovalo tak, že já jsem cítila, že, nebo tak se ozývala, ono se to tak jako ozývalo, byl to takový jako vnitřní hlásek, který mi říkal, jako, že ne, že už stačilo, že vlastně jako podnikání jako takový není jako úplně pro mě. To byl jeden druh toho hlasu, který mi říkal, ne, já nechci mít firmu, je to na mě moc, je to prostě pro mě moc jako náročný. A to bylo v době, kdy už projekt Ženy ženám už byl takový hodně jako rozrostlej a už jsem měla i tým a bylo v tom zapojeno víc lidí a tak. Tak to byly potom takové silné impulzy, který ten vnitřní hlas mi říkal, ne, ne, a bylo to většinou v době menstruace, kdy jsem cítila, že jsem skutečně napojená, tak to byla jedna ta část. A další je, že jsem vlastně posledních 5 let už tak nějak jako toužila po miminku a začalo mě volat mateřství a já jsem vnitřně cítila, že to není úplně jako kompatibilní, že já jsem ženy, žena měla skutečně jako svoje dítě. A cítila jsem, že dokud jako budu dávat tolik pozornosti tady tomuhle projektovému miminku, takže to moje fyzicky jako nebude mít prostor.
Takže to byla další rovina toho, kdy jsem už tak jako začala si vlastně jako říkat, že možná jako čas se z toho jako poodstupovat. A snažila jsem se to nejdřív dělat tak, že jsem právě, myslela jsem si, že to půjde právě tak, že vybuduju vlastně ten tým a že tu firmu jako nějak jako předám a že ten projekt nějak víc začnu předávat a že to bude fungovat klidně i dál a já budu si moc jako v klidu užívat i toho mateřství. No a pak tam byla ještě i třetí rovina, kdy jsem už potom v tom posledním roce už jsem začala cítit, že se to vlastně tak pro mě nějak jako naplňuje osobně, že už tolik mě ty témata vlastně jako nezajímají, že už jsem jich jako naplněná, že už si v tom jako nedokážu úplně najít, protože já jsem takovej jako odjakživa takovej jako průzkumník, zkoušeč a zkoumač a hrozně ráda se nadchýnám pořád pro něco jako novýho. A vlastně po těch 7 letech už to bylo takový, pro mě začínal to být už takový vyčerpan, jak kdyby ta studna v té studni už nebyla pro mě ta výživná voda. Takže ono se to tak vlastně jako všechno, jako všechny ty roviny se tak nějak jako postupně skládaly. Tak nebyla to jedna konkrétní věc, ale tak fakt nějak to postupně se to skládalo a dospívala jsem k tomu rozhodnutí postupně. U toho rozhodnutí, když teda přišlo to, že chceš skončit, co nebo kdo jakým způsobem si dostala tu podporu? Protože to je obrovsky těžký. Já totiž jsem si prošla něčím podobným a vlastně jsem to pak nedokázala, i když mi ty znamení chodily, i když jsem taky to cítila pro sebe naplněný, že mám jít dál, ale vlastně pořád jsem hledala, jak to teda udělat, aby to pořád mohlo fungovat. A vím, jak je to prostě obrovsky těžký, když si pipleš několik let ten projekt a pak máš říct tak konec. A co tě teda podpořilo tady v tom období, kdy fakt teda konec přijít? Tak mě v tom, určitě nejvíc mě v tom podpořil můj muž David, který mi vlastně dal možnost toho zázemí, toho, že vlastně můžu. A je pravda, že už mi to nabízel několik let, vždycky jsem měla takové ty fáze právě toho velikého vyčerpání, kdy jsem říkala, já už jako nechci, já už nemůžu. Ale stejně jsem se přesně, vždycky jsem se zase jako zvedla, jsem se pro něco nadchla, šla jsem dál. Ale on byl právě ten, který říkal, můžeš si to vlastně jako dovolit, já se o tebe prostě postarám, než třeba přijde něco novýho, nebo prostě zkrátka se o tebe postarám a vytvořil mi to pole, kdy jsem vlastně mohla, že neměla jsem, naštěstí měla jsem to štěstí, že tam nebyl vlastně žádný úplně existenční strach, že teď budeme bez peněz, nebo že jako co vlastně bude, ale i přesto to bylo hodně jako těžký to pustit. To je takový jako vlastně i ten paradox toho, že my kolikrát jako můžeme něco udělat, můžeme, vůbec nic nám jako nehrozí, nic nestane a stejně se toho držíme. Takže David mě v tom hodně podpořil a pak to bylo prostě, já jsem se prostě jedno ráno na jaře před 2 lety zbudila a prostě byl konec. A to se nedá popsat. Já samozřejmě už předtím, ten půl roku zpátky, jsem o tom velmi jako intenzivně uvažovala, ale do té doby jsem to pořád vnímala jako únik, jako takový útěk a to jsem vlastně nechtěla udělat. Jakože jsem si hrozně přála, že jestli ten konec má přijít, tak ať přijde vlastně v tom klidu, kdy prostě fakt víš a není tam už, a už tam není nic jiného, prostě to tak je. A tohle se mi fakt stalo a jsem za to moc ráda, že prostě jednou ráno na jaře jsem se zbudila a řekla jsem si, a je konec. A byl tam ten hluboký klid, A od toho dne už prostě, jako kdyby nebylo pro mě cesty zpátky. A to je asi nepředatelná zkušenost, ale bylo to vlastně moc krásný, protože já už jsem potom, přesně, už jsem, úplně se mi vyplo jakože řešení toho, že bych to ještě mohla nějak, jako už vůbec mi nenaskakovalo v té hlavě nějaký další jako plány na záchranu a ještě to jako nějak prostě vymyslet nějak jinak, udělat to nějak jinak, celý to překopat, protože já jsem to ty měsíce předtím překopávala, mnohem jsem to zjednodušila, aby mi v tom bylo volněji, svobodněji, aby tým jsem rozpustila, abych neměla takovou zodpovědnost, najala jsem si jako externí spolupracovník zase zpátky, aby to prostě pro mě nebyla taková zátěž. Ale stejně to jako už
už nešlo. A ten klid právě si myslím, že je ten klíčovej v tom, já vlastně v jakýmkoliv rozhodnutí, to, že s tím klidem se nám vlastně tak uleví a si říkám, jo, takhle je to vlastně v pořádku. A potom už právě spousta lidí se mě ptalo, jestli jsem, jako jestli toho nelituju a nebudu toho litovat. A já jsem prostě říkala, ne, ne. A upřímně jsem z toho měla radost, vlastně jsem z toho měla velkou radost, že mi to přišlo vlastně takto, že to můžu vlastně ukončit fakt s takovou velkou jako láskou, vděkem a hlavně tím klidem. A to bylo prostě nádherný. Krásný, děkuju. Ty jsi pak dělala i takový oslavný rituál právě na ukončení a pak přišla ta doba po ukončení. Jaký to pro tebe bylo? Možná, jestli chceš i k tomu rituálu něco říct a jaká byla ta doba po, jestli jsi tam stále cítila ten klid nebo co ti přicházelo? Mm-hmm. No, ten rituál byl moc krásný, protože pro mě potom od té doby, co jsem se rozhodla, tak trvaly nějaký 2 měsíce, než se to tak celý jako organizačně a tak jako událo vlastně ten konec i oficiálně, i než jsem to jako zveřejnila a tak. A vlastně ten rituál mi přišel jako právě krásný zakončení téhleté etapy. Já mám rituály moc ráda tady v tom, v těch vlastně jako důležitých životních přechodech. A tím rituálem jsem vlastně chtěla poděkovat sobě, chtěla jsem poděkovat tomu projektu za všechno, co mi jako umožnil a hlavně těm lidem, z nich většina tam vlastně byla na tom rituálu, tak poděkovat za to, co jsme společně vytvořili a vlastně uctít to a bylo to nádherný. A svým způsobem to byl takovej vlastně jako pohřeb. Já jsem se tak v mnoha chvílích tam tak cítila, protože ono jednu dobu zašlo i strašně pršet a bylo to v takových těch filmech, jak jsou na tom hřbitově s těma deštníkama. Já jsem to úplně tak, jako mi to připadalo. A zároveň to bylo úplně jako nádherný a fakt jako silný. I jsem v jeden moment opravdu cítila, že něco ve mně vlastně umřelo tím dnem. A že jsem to jako, teď mě to dojímá, že jsem to vlastně jako s láskou a fakt s tou velkou úctou jako propustila. A tím se vlastně vytvořil ten prostor pro něco novýho. Stejně tak, jak to je, když něco umře, tak to vytváří prostor pro něco novýho. Takže ten rituál byl fakt pro mě krásný. A všem to ze srdce jako doporučuju a v jakýmkoliv jako důležitým mezníku nebo důležitým konci. No a to období potom nebylo vůbec takový, jak to období předtím, který bylo opravdu jako pro mě velmi radostný a já jsem si to všechno strašně moc užívala, ten konec, opravdu jo. Tak potom opravdu jako ze dne na den byl fakt, jak ve mně něco prostě umřelo a zůstala tam taková jako velká díra, prázdná a ty následující měsíce byly pro mě hodně těžký. Protože jsem se s tím prázdnem vlastně nevěděla jsem, jak se s tím jako vyrovnat. Kus mojí identity prostě najednou byl pryč. Najednou jsem byla jako Alice Kirsch. Tečka. Možná manželka, partnerka, ale už nebylo to zakladatelka ženy, žena, blablabla. A to bylo hodně těžký. A vlastně Baruška Zemanová, která tím rituálem prováděla, tak mi v tom byla jako velkou oporou a upozornila mě na to i dopředu, že toto vlastně jako přijde a dala mi tenkrát jednu důležitou radu, kdy jsem fakt začala zažívat tady ty dny toho prázdna a nevěděla jsem vlastně jako, jak se s tím jako popasovat, tak to vlastně nejvíc, co mi pomohlo, bylo se opravdu soustředit na úplně obyčejné věci, vlastně dávat pozornost úplně, že si jdu uvařit čaj, že si jdu, se jdu projít a dávat pozornost tomu, jako neutíkat v těch myšlenkách vlastně k tomu, jako co bylo, co bude. A no, takže takhle jsem to tak potom nějak jako prožívala. A pak s podzimem mám pocit, že celý podzim jsem proháčkovala. Že opravdu jsem se tak jako hodně stáhla jako do sebe. A to, jak jsem předtím těch 7 let byla vlastně jako venku, pořád venku, někde vidět, něco dělat pro někoho tam venku,
Tak potom ten následující čas byl a vlastně skoro celý ty 2 roky byly vlastně ten čas jako pro mě. A jenom pro mě. Já jsem se potom stáhla i ze sociálních sítí a vlastně úplně jako z toho veřejného světa, života. A nečekala jsem, že to bude tak dlouho trvat. Myslela jsem si, že to bude mnohem kratší dobu, ale teď, když se jako ohlídnu zpátky, tak to vím, že to bylo moc důležité. Já jsem za to vděčná, že jsem si to mohla takhle dopřát a prožít. A k tomu prázdnu jsem pak skrze jednu kamarádku prožila vlastně to, že to prázdno je vlastně taková iluze. I to bylo pro mě hodně důležitý, že ono vlastně prázdno neexistuje. Že dokud vlastně jako žijeme, dokud dýcháme, tak ta esence vlastně toho života našeho, jak je pořád přítomná, tak vlastně pořád se něco děje, pořád tam něco je. A to mi tenkrát taky hodně pomohlo, že to neznamená, že je fakt jako konec. Nevím čeho, toho, co ta moje hlava vlastně jak neuměla jako s tím vůbec zacházet. Tak to mi hodně pomáhalo, že soustředit jako na to, že dokud prostě dýchám, dokud žiju, tak žádný prázdno není, tak prostě jako tady jsem a to jako stačí. To stačí. A až zase bude mít něco přijít, tak stejně tak jako tenkrát ke mně přišli prostě taky z hůry ženy ženám, tak zase prostě něco přijde. A když ne, tak prostě ne, tak ale budu žít jako dál a vůbec to jako nevadí. Takže to byl pro mě takový důležitý a potom proces toho přijetí, že i když nejsme jako aktivní v tom světě venku, tak že je to taky v pořádku a že to taky moc důležitý, že ta fáze toho výdechu, když jsme pořád jako v tom nádechu, tak prostě potřebujeme vydechnout a ono si to prostě bere svůj čas. Děkuju. Mám chuť na spoustu věcí zareagovat tím, jak jsem si prošla něčím podobným, ale nebudu dneska. Jenom chci říct, vypíchnout z toho, co jsi teďka sdílela, že je opravdu krásný, jak se právě třeba opakovaně na ty sítě zkoušela vracet a zase si odcházela. Ano. To opravdu u sebe vnímala, kdy je to jako v pořádku a pak si říkala, ne, ještě ne a stáhla ses, a ještě ne, stáhla ses. To vnímám jako velmi inspirativní pro nás, pro všechny, pak si to dělá podle sebe, protože nám nikdo neříká, že musíme něco, to je prostě naše, jako takový to, tak už se tam jednou rozhodla být, tak tam teďka musíš být. Ne, ano. Nemusím, pokud nechci, tak nemusím. Takže to se mi hodně líbilo, že jsi to tak hlídala a teďka vlastně bloguješ, takže že nemůžete se podívat a jít se na blog, na Instagram. No a možná takový, jestli se to vůbec dá nějak generalizovat, ale pokud ano, nebo pokud ti prostě přijde o nějaké tipy, třeba pro ženy, které nás teďka poslouchají a jsou v této fázi nebo do budoucna třeba budou a vzpomenou si na tento rozhovor. Jak poznat to, kdy je ten projekt jenom právě v té fázi, že my se potřebujeme, že to potřebujeme nějak změnit, překopat nebo si jenom odpočinout a kdy se opravdu ozve to, že ten projekt prostě má být ukončen? No, to je strašně těžká otázka. A já jsem se fakt v průběhu těch let sama sebe ptala, jako jestli už není čas skončit. Několikrát, jako možná několikrát i do roka. fakt to přicházelo a myslím si, že je to úplně přirozený, když člověk zrovna prožívá něco náročného nebo prostě má nějakou depku nebo není mu zkrátka dobře, tak samozřejmě to podvědomí mu to tam hází, jako ty možnosti, kde by si jako mohl ulevit, nebo spíš je to ta mysl, si myslím, je to spíš ta mysl. A tak já jsem to většinou vždycky řešila se svým mužem a on mi na to neustále jako odpovídal vlastně to stejný. On říkal vždycky, lásko, až to nebudeš mít dělat, tak to prostě už nebudeš dělat. Že ono to fakt jako vlastně jako skončí a myslím si, že to se právě nedá vůbec jako generalizovat nebo nedá se na to dát návod, že prostě když ten konec má přijít, tak on prostě přijde. Tak jako smrt, tak jako to v té přírodě prostě, až to bude mít přijít, tak to přijde. Takže cítím, že nad tím vlastně nemusíme nějak jako přemýšlet a spíš naopak si tam dávat. Když vlastně co takového prožívám, tak si spíš jako
požádat o to, ať se mi jako to ukáže, ať se mi ukáže pro mě jako ta další cesta a vyloženě to jako odevzdávat, že cítit, já teď prostě jako nevím, tak ať se mi to jako ukáže, ať a mně se to většinou právě vždycky ukázalo, že se ukázala jako další cesta nějaká, já jsem ty změny udělala a to si myslím, že to je to důležitý. Jako kdyby nezůstat na tom místě, nezaseknout se v tom, ale vlastně jít pořád dál a oni ty další kroky vždycky ukážou, co se otevřou nějaký nový prostor a z toho nového prostoru třeba člověk dojde až k tomu konci, anebo ne, nebo právě objeví něco jiného, jak by to šlo jinak a může v tom vlastně dál pokračovat spokojeně. Takže nemůžu na to takhle odpovědět, ale asi tím typem by bylo prostě jako jít dál, nezůstat v tom jako zasekle, ale udělat nějaký další krok a přesně s někým se o tom pobavit. A právě teď, jak běží tenhle ten úžasný kongres, tak si myslím, že pokud jsou třeba ženy, které jsou v tom podnikání nějak jako zaseknutý nebo přemýšlí, jestli je to pro ně, není to pro ně, tak třeba tady toto může jako spustit velkou vlnu jako inspirace a ta intuice může vlastně jako reagovat k té inspirované akci a vlastně posunout to někam zase dál. A takhle mi to i teď nejvíc jako v životě funguje, že nechávat ty rozhodnutí, jako aby přišly, než je dělat. A právě, že když oni přijdou, tak je v tom ten klid, o kterým jsem mluvila, že jednoho ráno jsem se zbudila a bylo to tam a klid. Ale kdežto, když já jako je tvořím, tak je v tom spíš takový ten tlak a ten stres a to není úplně to ono. Super, děkuju. Já k tomu možná teda jedinou věc za sebe dodám, že já jsem tam ten klid měla taky, já jsem se to jako několik měsíců snažila zachránit, bylo to pro mě strašně vyčerpávající, pořád jsem hledala ty další možnosti, otevíraly se další dveře, ale pak náhle prostě z ničeho nic přišel obraz toho úplně prostě opravdu před sebou jsem měla obraz, že to mám pustit, že to mám nechat umřít. A v tu chvíli jsem se obrovsky rozplakala, tělo hnedka zareagovalo, ale pak přišla ta obrovský klid a obrovský uvolnění a měla jsem to taky. Takže ano, i když to nebylo tak plynulé, ale vlastně přišlo to tam taky a byl to ten jasný bod, od kterého už se to začalo všechno odvíjet nějak jinak. Takže jo. Jak to přijde, tak prostě přijde to, no. Akorát buď nějak kostrbatěji, anebo plynulé, ale pokud ten konec má přijít, tak prostě přijde. Jo, teď jak to říkáš, tak mám úplně husí kůži, úplně mě hrkly slzy do očí, protože je to přesně to, co jsem prožívala taky. No. Tak jo, Ali, já ti moc děkuju za tvé krásné sdílení. Věřím, že tady pro mnoho žen bylo velmi inspirativní. Chceš ještě něco na závěr vzkázat? Jej. Na závěr vzkázat. Asi ne. Mám pocit, že jsem tak jako to tady tak naplnila. Jsem teďka taková jako dojatá a spíš takové přání, aby ty konce byly, i když je vlastně jako provází pláč a velký smutek a bolest, tak ale aby byli vlastně fakt v tom klidu a v takové té tiché radosti, že je to tak v pořádku a té důvěře, že každý tady ten konec vlastně znamená nový začátek. A to tak prostě je, protože takhle to tady funguje a tomu dát pozornost, že vlastně nic nekončí, nikdy nic nekončí a že prázdno neexistuje, protože dokud dejcháme, tak ten život tady je. Děkuju moc. Ženy, přejeme vám nádherný zbytek dne. Moc děkuju, mějte se moc krásně. Děkuju, Ari.